Minule jste viděli. Jakmile si jednou nevěrná, tak už není cesty zpátky, Susano. Ale já nejsem nevěrná. Technicky nedošlo k ničemu, co by znamenalo nevěru. No právě, pojď, posadíme se tady. No, ne. Pojď. Ten mladík je už dávno tam. Jaký mladík? Je za dveřmi, tak dobře. Je mu tak o 15 nebo o 20 míň než mě. Je příšerně rozmazlená. Budu ti koupit čokoládu s těma mandlema, si říkal. Lola? A moje snacha? Ne, není tady. Ahoj. Snacha? Kdo je to? Ahoj. Ahoj. Jak je? Sladkosti. Já nic. Nic, já už nemůžu už dál. Já taky ne. Zkrátka s Melisou a Natálií pořád se hádají, nevím, co mám dělat. Tak mám. Ano. Když se miluju, líbí se mi převlékat se za ženu. Jde o to, že v hloubi se máme rádi. Časem jsme se naučili tolerovat, víš, ale já bych chtěla... A pak jsem se vydal pěšky, potřeboval jsem si vyčistit hlavu. V hlavě mám tíhu, která mi nedovolí myslet a cokoliv řešit. Co to děláš? Když se Nestor převlékne za ženu, já se převléknu za muže. Nemůžu uvěřit, že matka chce tohle provést mému otci. Ona to tvému otci dělá jen proto, že už je příliš dlouho zanedbává. Mám pocit, že bych třeba mohlo něco udělat. Ani tě neznám a ty mě teď budeš dávat rady? Prosím tě. Ano, já vím. Dělám to proto, že mi pověděla, že jí schází to idealistické období, když jste byli ještě mladí a všechno bylo jiné. Tohle ti řekla? Když patříš mezi ženy, které... čekají na prince na bílém koni a věří na věčnou lásku, která přetrvá celý život. A pak najednou uvidíš, jak se rozpadá takové mnohaleté partnerství. Všechno Prima, zařízeno, skvělý. Tady všechno klape. Hotovo, víc dělat nemůžeme, teď už je všechno v jejich rukou. A ty? Paní Susana velice ráda oželí vaše služby. Ano. Ať mi to poví sama do očí. Ale říkám ti to já, takže můžeš Jo, tak pust mě dál, ano. Nepustím tě dál, ty odtud prostě odejdeš, rozumíš mi? Pust mě. Vím, že máš ráda překvapení a chci to být já, kdo tě bude překvapovat. V hlavních rolích v českém znění Ivana Milbachová a Václav Rašilov. La Lola. Dále v českém znění Libor Terš, Lucie Kožinová, Petra Tišnovská, Eliška Nezvalová, Kateřina Petrová, Petr Burian, Rudolf Kubík, Marek Libert, Radek Hoppe, Radka Malá, Zdena Petrová, Jiří Valšuba, Otakar Brousek mladší, Vanda Hybnerová a další. Neodjíždějte ještě, co kdybyste zůstali o něco déle, můžete tady klidně zůstat. Máme velkou chuť někam si zajet. Upadneme auto a objedeme urugvajské pobřeží, jako když jsme byli mladí. No, ano, až do Brazílie. Je možné, že v tom nadšení zajedeme až tam. Až do Brazílie, mám to tam ráda, líbí se mi tam. Tak to Lálovi taky mají moc rád. Jak jste si vy dva podobní, strašně ráda bych vás dva viděla. To teda jsou. Však nás přijedou navštívit a vyjdeme si na procházku na pláž a všichni se tam budeme držet za ruce. Ano. Všichni čtyři. Ano, všichni spolu. Čtyři spolu. Společně. Ale neodjíždějte, ještě nemusíte tak spěchat, zůstaňte. Byl to výlet narychlo, ale dopadlo to dobře.
Bylo mi opravdu potěšením tě poznat. Ale promiň. Kdybys tak věděla, z Lalova otce je teď hotový tygr noci. Vím naprosto přesně, kde se mě má dotknout, abych rozkoší vyskočila z kůže. A taky mě najednou překvapila, tak vůbec. Víš co, oblékl si leopardí slipy, vše, nic neříkej. Ne, to je dobrý, nic neříkej. Naštěstí všechno dobře dopadlo, takže... Pojďme, pojďme. Ano, ano, už jdu. Ještě okamžíček, neodcházejte, prosím. Musí se přece vydat na cestu, už se nemůžou dočkat. Jen leďte. Ano. Prima. Ty jsi milá, tak milá. Ano, moc milá. Vezmi si ty květiny, tak a dejte pozor, jen z kufry. Já mám velkou radost, že si tě Lálo vybral. A i když tě znám jen málo, myslím, že ty jsi výjimečná žena. Dobře, to stačilo. Ricardo, vlak čeká. Tak jo, no, hlavně ať nám to neujede. Dobře se bavte, čau. Skvěle si to užijte. Bylo to fajn, ahoj, mějte se tu hezky. Ahoj, budete mě chybět. Ahoj. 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 No. Ach jo, chtěl bych, aby zůstali o chvilku díl. Docela tě to rozhodilo, chudáčku Lálo. To ano, no vždyť já jsem jim lhal. A co bys jim chtěl říct? Nemůžeš jim říct pravdu, představ si, jak by tyhle lidi reagovali. No, trefilo by je. No jo. Představ si, že bych jim třeba řekl pravdu. Už na to nemysli, použij moji techniku popírání. Jenom si to představ. Můj táta, nevím. Ne, radši ani nemyslet, je to pravda, no. Nemysleme na to. Nemysleme. Víš, co ti povím? Po takové noci, kterou jsme celou probděli, jsme tak vyčerpaní, víš? Ne, nevidíš věci dost jasně. Vůbec. To jsem se naučila, když jsem pracovala v noci, víš, to zítra, až se všechno vrátí do starých kolejí, bude to všechno jako já dřív. Já s tebou mluvím vážně. Já s tebou taky mluvím vážně. Aha, myslela jsem, a navíc, že se mi vysmíváš. Proč v tom nevidíš to pozitivní? Podívej se, jak byli šťastní, dojatí, všechno ti to báječně vyšlo. A ještě... Jsi je viděl. Viděl jsem je, protože oni mi moc chyběli a teď mi budou chybět taky, ale aspoň jsem je viděl a to mi udělalo radost. Jistě. A máma odjela tak spokojená. Vidíš, no víš, vidíš co jsem se dozvěděl? Co? Že můj otec nosí leopardí slipy. Na můj vkus trochu síla, ale to je jedno. Dobře, už musíš jít. O takových intimnostech nechci nic vědět. Kolik je hodin? 4:15. To je noční můra. Dobře, už musím. Je hrozně pozdě, ano, radši už běž. Už jdu. Od doby, co je Gaston šéfredaktorem, chodím jo, pozdě. Myslím, že se nebudu převlékat, protože takhle je mi to pohodlné. Ani se nechci koupat. Takový krásný den. Jsem naprosto okouzlená. Miluju, když vstávám a obloha je zalitá zářivým sluncem. Fascinuje mě to, nevím proč. Jo, já nevím proč. To se líbí každému, nic originálního. Jsou lidi, co mají rádi déšť, přijde jim to romantičtější. A deprimující. Ano, v tomhle se shodneme, máš pravdu. Ne, neshodneme. To je... Jedno, jestli se shodnete nebo ne, je dobře, že jsou lidi, kteří uvažují odlišně a je důležité se o tyto názory, ať jsou jakékoliv podělit. No, řekl jsi a konec. To hezky, to se mi líbilo. Neřekl jsem nic tak převratně. Ovšem z tvých úst to zní mnohem zajímavěji, především v tenhle den, nevím proč, ale... Asi proto, že je hezky. Dneska si dovolím nějakou sladkost, proč ne? Už dlouho jsem nic takového nejedla. Nemám chuť, to je šílený, protože před rokem jsem byla v Evropě. Bez všech blízkých, samotná, to je ale tak v Londýně jsi měla nějakou kamarádku. V Londýně, jo. Ale dnes je to přesně rok, co jsem se rozhodla žít v Amsterdamu. No, ale tam je to celkem dobrý. Byl to právě tenhle den před rokem. Jsem naprosto šťastná, to je šílené. Šílené, mám takovou radost z toho sluníčka, takovou radost. Dobře. Dej mi pusu, dělej. Miluju tě. Já taky, půjdeme, milý.
Jdeme do školy. Teď hned? Už je pozdě, odvezu teď malou do školy. Mám se pro tebe stavit, nebo ať ne? Ať se Natálie snažila sebe víc, Facundo její nepřímé narážky na to, že má narozeniny, stejně nepochopil. Tobě nedochází, že je dneska můj významný den? Hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, zdraví, všichni! Co děláš? Pšt. Pšt, co? Zmiz od mýho počítače. Hledám tady práci, kterou mi už nějaký čas dlužíš, a jelikož se nemůžu přizpůsobit tvému tempu a dopřáváš si luxus chodit pozdě, musím tu práci udělat vlastníma rukama, že? To ti nedává právo hrabat se mi ve věcech. Vypadni od mého počítače i z mé kanceláře okamžitě. Nikdy bys neměla používat podnikový počítač na svoje osobní záležitosti, to snad víš, ne? Potřebuju, abys mi včas a v patřičné formě odevzdala článek, o který tě už chvíli upomínám. Je ti to jasné? Přestaň mě připravovat. Takže rozumíš tomu, co jsem říkal? Jo, výborně. Tak už vypadni. Já chci ten článek. Mám ten článek tady. Hned ti ho dám, sakra. Hned ti ho pošlu. Nech mě dokončit práci. Nech mě chvíli na pokoji. Dám ti 5 minut. Dobře. 5 minut, ale vypadni. Běž do kopru. Vysmahni. Zavři zvenku, jo? Tak jdi. Rozhodnuta Gastonovi neustoupit, dělala Lola všechno možné, aby jeho útokům odolala, i když dávala v šanc svoje postavení. Ještě kafe? Co? Prosím tě, jen tak bez ničeho. Potřebuju něco, co mě probere, protože jsem tak hotová, že už dál nemůžu. A co pak ti je? Ale vlastně nic. Neschoda s Grace, ale všechno je v pořádku. Určitě? Ano, v pohodě, dobrý. Jo. A ty? Co? Dobrý? Dobrý, jde to. Meli taky? Jo, taky. Promluvili jste si? Ne, ještě ne. Aha. Ne. To ale musíš. Ano, to já vím, ale ještě jsem nemohl. Dobře. No, jo. Líbilo se mi, jak jsi včera přišel. I když jsem nic neříkala. Pořádku. Ale stejně jsem se předspala čokoládou. Nemluv mi o čokoládě. No jo. Tak dobrý. Ano. Jdu pracovat. Jenom běž. Děkuju ti, mami. Ne, zatím jsem ještě nedostala žádný dárek. Ne, nemám chuť oslavovat. Podnikneme jen něco intimního s Facundem, jo. Společný oběd je fajn. Ano, mami, pořád na mě visí jako klíště. Miláček, je božský. Ještě vrknu, čau. Pro Natálii to byla víc než pouhá náhoda, že čokoláda, kterou předchozí večer chtěla po Facundovi a kterou jí vůbec nedonesl, teď ležela v Lolině kanceláři. Štěstí, zdraví, hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, dcero moje, hodně štěstí, zdraví. Ten mám nejraději. Ano, já vím. Předčasem si mi taky jeden koupil. Čiré sobectví, protože se mi líbí, jak na tobě ten parfém voní. Mám z něj radost. Ale pojďme na oběd. Zrovna jsem ti to chtěla navrhnout. A to je věc. Tak půjdeme, už jsem zamluvila místo, protože jsem myslela, ale že... Ale proč si ho zamluvala? No totiž, protože přijde máma, ale abys věděl, nebudeme se s ní hádat. No dobře, jak tedy chceš, vyjedeme se. Co si dáš? Sushi, dobrý nápad. Perfektní sushi je vynikající. Pochutnejte si, ty víš, že z ryb mám někdy trochu alergii. A taky je třeba...
udržet ne, si ne, ne, odstup. Ne, jsem od tvoje jediná dcera, jsou to moje narozeniny, tohle mi nemůžeš udělat. Prostě přijdeš, přijdeš ty i máma, posadíte se a jestli se chcete nebo nechcete bavit, to je na vás. Měj se mnou soucit, my musíme udržovat vzdálenost, to musíme, je to nutný, na to špatně dopadne. Takže nepřijdeš? Haló? Já ti to už mám, ano, proboha, moc, vysvětli. Děkuju, jsem ti moc vděčná, ale svoje narozeniny si užívám celkem špatně, protože moji rodiče jsou hrozní, ano, opravdu jsou. Dobře, později si popovídáme a uvidíme, jestli někam zajdeme. Já totiž půjdu na oběd s mojí mámou a tátou. Ti dva přijdou a budou sedět vedle sebe. A všichni budeme velmi rozumní, víš, Chris? Že ne, pak ti povím, jaké to bylo. To neskončíme špatně, nikde, neboj se. Ne, ne, moji rodiče se mají moc rádi. Jsou to dospělí lidé, to znamená, to že se respektují ne, a navíc toho, svou mají jedinou dceru dost zdravou na to, aby mohli, Odvedl mě. Představ si, že mi lhal. Vymluvil se, že mi jde koupit čokoládu, aby mohl odejít za ní a mě nechal celou noc čekat. Kvůli tvojí čokoládě, na to nezapomínej, Nat. Kvůli tvojí čokoládě. Na ty, nebyj tak rychle. Na to nezapomínám, nezapomínám na to a právě proto ti říkám, představ si, co bych dělala, kdybych byla fakt těhotná, asi mám jo. ho zabít? Takovou nenávist, jakou cítím k té ženské, jsem nikdy v životě k nikomu necítila. Nenávidím ji z celého srdce. Koho? No Lolu, koho jiného, ona je příčinou všech mých problémů. To se jí teda rozhodně už nedá. A co chceš dělat? Nevím, co s ní budu dělat, to nevím, ale Facundo, ať se připraví. Připadá ti, že jsem blbá? Co se ti stalo? Budeš se mnou mít dítě a jediné, co tě zajímá, je svádět Lolu. Přání, jeho transformace v průběhu mnoha let. Ne. Svět viděný zvířecíma očima. Ne. Závist, tato nemoc hluboce zakořeněná v lidech. Ne. Tajemství kanceláře. Ne. Zase ne. Ne, Gastone, já tě žádám, abys mi řekl, dokdy máš v úmyslu takhle mě připravovat o čas. Promluvme si, vyřešíme to tady na fleku, ale už jsem unavený. Unavená. V tom případě zvážíme, jestli s námi budeš dál spolupracovat nebo ne. Jo. Nejvtipnější na tom je, že jsem byla zvlášť dojatá, že si ochoten uprostřed noci jít mi koupit čokoládu. No ale pak zjistím, že si ji donesl jí. Ne, ve skutečnosti jsem jí byl požádat o radu kvůli Meli. Podívejme. A dala ti? Ano. Tak to je dobře. Já ti jen povím, že ta věc s tím, že do toho zatahuješ Lolu, ale to je dost... Ale ty do toho zatahuješ. Ne, nezatahuju. Ona s tím promiň, nemá tohle společnost. Je moje pohádka a ne Lolina. A ty šel k ní domů a donesl jí moji čokoládu. Tak to vidím jak já. To bylo. Tak dobře, já ti jen povídám, že jestli budeš dál tohle dělat s Melisou, tak mi ji pokaždé jen vzdálíš. Víš, jaké vynakládám úsilí, abych ne, byla Meli na blízku. Lolu moc ráda a poslouchaj, proto jsem ji byl požádat o radu. Jasné? Co? Jistě. Díky. A nedělej z toho kovbojku, to se... Já z toho nedělám kovbojku, ale vidím, že mi nerozumíš. O čem to mluvíš? Myslíš na Meli, myslíš na Lolu, ale mě neznáš, nemáš ani tušení, že mám dneska narozeniny. Ty máš narozeniny? Mluvíš vážně? Ano. Promiň mi to, opravdu mi to uniklo. Vážně jsem to prošvihl, mám v hlavě tolik věcí, nechtěl jsem tě naštvat... Ani zapomenout na tvoje narozeniny, nic takového. Já nevím, no, co chceš? Jak chceš, abych ti vynahradil tuhle nepříjemnost? Tebe. Tak jo. Chci, abys byl celý den se. Dobře, platí. A oslavu. Oslavu? Měním svou závěť, omlouvám se, že trýzním svou rodinu, ale všechno nechám Gracile, Grace. Je ti zlé? Bolí tě srdce? Ne, jsem úplně v pořádku. Děkuji, že si děláš starosti. Není za co. Mám dnes narozeniny a Facundo pro mě organizuje oslavu.
ty budeš oslavovat. Jenže nejsem přesvědčená, že má Facundo stejný smysl pro lesk a styl, jako ty. Potřebuju, abys na to trošku dohlédl, rozumíš? Takže mu nějak pomož, běž tam, jo? A mrkni na to, prosím. S tím budu moc, tak pomůžu, no jasně, ale proč nepožádáš matku, ta je z takových událostí nadšená. Jsou to moje narozeniny, jsou to moje narozeniny, tati. Je to pro tebe taková námaha mi pomoct. Kulie! Kulie! Kulie, pojď sem honem! Ne. Přehání to. Asi umírá. Tu máš jedinou adresu, tam oci je zle, chudáčkovi. Tahle komedie se jmenuje Rodina a já se zbavím Natálie, co? Nebuď taková, nebuď. Nenávidím tě, nenávidím, proč si nekoupíš nějaký život a tebe taky. Nebuď taková. Chudáčku malej. Takže dneska slavím narozeniny a tak vás všechny zvu. Jo, no. Hodně štěstí. Poslechněte si, co vám chce říct, a potom jí zaspíváme. Děkuji. Poslouchejte, já platím a všechny vás dneska odpoledne zvu. Skvělý. Trochu si zatancovat, co já vím. Cokoliv tak budete. Tak, proč jdete? Jasně, jo, že půjdeme. No tak půjdete, výborně. Jo? Teda jdeme. No, jdeme. To se ví, že jdeme. Jdeme. Hodně štěstí, zdraví. Pojď sem, Chulito, pojď. Kde jsi byla? Naty má dneska narozeniny, bude to v after. Nevěděla přijdeš, jsem ne? To. No samozřejmě. Po práci, tak přijdeš? A budou jednohubky? Co budeš chtít? Aha, dobře, děkuju. Prima, primisima, to je bezva. Můžu tě poprosit? Ano. Pozvánky vyřizuju já, ty se postarej, ať všechno včas zarezervuješ. Je to přece Chulie. No a kdo je to Chulie? Je to Drahoušek, kolegyně z práce, ne? Pane bože. Musíme něco vymyslet. Tak povídej. Abychom se na těch narozeninách nekousali samou nudou. Musíme něco vymyslet. Chce to zábavu. Na mě něco napadá. Cože? A co? Striptéři. No, hodně striptérů. Nebo ne, jeden. No, jeden. Já nevím. Mám stříle. Holky, hlavně klid. Nechte to v mých rukou. Já zřejmě znám nejlepší striptéry ve městě. I na světě. Zřejmě. Co máte za lubem? Nic. Ne, nic. Ptáček. To je teror. Hlavec nenasytnej. Je to červ. Něco chystají. Na úrovni? Musí to mít něco společného s narozeninami. Chtějí se zavděčit šéfovi. O jakém šéfovi to mluvíš? Agire má akcie akorát na příze. Co klesne, stoupne. Co stoupne, klesne. Vždy to znáš, ne? Mm-hmm. A co navrhuješ? Dareček. To rozhodně. Něco, co bude demonstrovat zájem. Něco obrovského. To rozhodně. A kde na to vezmeme? Peníze. Sbírka? Sbírka. Sbírka. Složíme. A co tady navrhuješ? Už to mám. Určitě. Výborně. Děkuju vám. Čau. Hotovo? Tak dort už je. Děkuju. Není zač. Teď půjdu na oběd s mojí mámou a za chvíli se... Dobře, jenom jdi. Ale chci tě požádat ještě o jednu laskavost. Poslouchám. Víš, Fako, byla bych raději, kdyby tam Lola nebyla. Šlo by to zařídit? Co myslíš? No, dobře, jenže tak jako tak se to nakonec dozví. Půjdou tam všichni a bude to divné, když ona nepůjde, ne? Nevím, jestli je to divné nebo ne, ale kdyby bylo po mém, raději, ať tam není. Stejně nevěřím, že by šla, jak Lou znám, nemyslím, že by přišla sama. Ne, takhle z ničeho nic. Není taková... Jsou to narozeniny. Z ničeho nic a je sama jako kůl v plotě. Nemyslím, že přijde, aby nám ukazovala, jak je osamělá, to ne. Ona mě bude říkat, že jsem sama. Kůl v plotě, nejsem sama. Je to mrcha a ona je sama a ona je prostě vyšinutá. Je vyšinutá. Co mám dělat? Mám tam jít nebo ne? Ne, ovšem, že máš jít. Jo, musíš tam jít. Ale jo, co nemůžeš, jasný. Je jít sám. Sama. Ne, s nějakým chlapem. Ne, aby Facundo žárlil. Aha. Musíš si sehnat snoubence, to se nedá nic dělat. A víš, ty tak, jako myslíš, že si ho nahvízdám? No, podívej se, co tady mám, hele, co tu mám. Tohle je poklad, to je všechno. Všechno. Zavolám ti snoubence, nedělej si starosti, já ti ho seženu. Všechno vyřeším, teď jdu do rádia, protože musím taky pracovat. No. Ty si zajdeš ke kadeřnici a zbavíš se všech těch chlupů. Ne, to ne, koupím si nějaké šaty, něco, cokoliv. Komu bych tak zavolala? Eduardo,
Ten kluk je božský. Je to miláček, má krásné zuby. To je pro Lala důležitý detail. Tak jo. Halo? Eduardo? Ano, kdo volá? Tady je Grace. Graciela. Grace, taková doba, jak se máš? Dobře, všechno v pohodě, naštěstí je to skvělý. Ani nevíš, jakou mám radost, že jsem tě našla. Netušíš, jak dlouho už s tebou chci mluvit. Co děláš? Chovám malý dítě. Jsou mu 2 měsíce. Čau. Lučo, Lučo, co ten? Ten měl ale pěkný nohy. No ano, řekl jsem mu to a povídám, že... Oh. Haló? Dobré, odpoledne můžu mluvit s Lučem? A kdo je to? Grace? Ano, já jsem Grace a kdo jste vy? Grace, lásko, jak se máš? Lučo? Ano, zlatíčko, dlouho už jsme spolu nemluvili. No, a neříkej mi, že nic nevíš. O čem, že nic nevím? O čem asi? Měla jsi aspoň podezření? No a podezření na co, Lučo, drahoušku? Podezření na co? No, na můj nový stav, co jiného? No, tahle by se nám hodila jako společnice na cesty, takže... A Mariano, Mariano. Halo? Halo, halo, je to Mariano? Grace! Jak se máš? No tak ty jsi mě poznal, Mariano. U mě všechno v pořádku. A co děláš ty? Já jsem moc šťastný. Vrátili jsme se z radnice a pojedeme na Líbánky. Gratuluju! Halo, novinky? Všechny dobré, dobré novinky. Ano? Mám to pro tebe všechno zařízené, takže buď klidná, všechno je v mých rukou. Teď s tebou nemůžu mluvit, zavolám tě za chvíli, ano? Bugi? Co? Pojď sem. Musím s tebou mluvit. Potřebuju, abys mi udělal důležitou laskavost. Mm-hmm. Pamatuješ si na Lolu? Jo. Fajn, slíbila jsem... že jí seženu partnera, muže, někoho, kdo by s ní šel dneska večer na oslavu. Protože tam nemůže jít sama, no. No, může jít se mnou, ne? To... No, s tebou ne, ne, to ne, ty jsi můj a navíc na tu oslavu půjde Aguirre a ten už tě zná. Nemáš někoho, kdo by mi udělal tuhle laskavost? Kohokoliv, myslím, jo, jo, kohokoliv, jde o muže, o muže. Nech mě přemýšlet. Za minutku se vrátím, ano? Neměla jsem si brát nový boty. Nevydržím to. Ještě kabelku a co? A... Oh, jde to tak strašně rychle. Už jdu, už jdu, už jdu. Ahoj. Ahoj, jak se vede? Ty musíš být Lola, že? Ano, moc. Mě taky. Já jsem tvůj Osky. Jdeme? Ano, jistě, jo, skvěle, tak asi mám všechno. A ještě něco, ty polibky můžou ano. být nějak víc... Jo, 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 jo. Normální. Normální. Mm, jo, jo. Takhle nějak, co? No, ano, tak nějak. Dobře. Takže jdem. Jdeme. No to. Ahoj. Jak je? No ne, to je Bobolek. Podívejme se, kým kolouškem Lola přišla. Ahoj. Ahoj, Naty. A hodně štěstí ti přeju. Tisíce rád, díky. Ahoj. Představím ahoj. Vás, to je Faku, Naty. Faku, ahoj. Těším mě. Tohle je těším. Osky, můj přítel, který mě přijel navštívit, žije v zahraničí. Tak to jo. Dobře. Tak dáme si něco? Co budeš chtít? Pojďme. Já mám tak. žízeň. Dobře. Jdeme. Počkej. Hele, připadá mi nějak povědomý, od někud ho znám. Nevím odkud, ale
Znám ho. Z obnávky bonbonů, u tohohle si oblízneš všechny prsty. Tak to ne. Toho, kdybych ochutnala, tak bych si to snad pamatovala, ne? S kým to ta Lola přišla? Budu přemýšlet, pořádně se zamyslím. Pořádně, celým svým tělem. Já si vzpomenu. Dámy a pánové, prosím, přichází velký okamžik. Je tu dort. Takže hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, Natálie. Hodně štěstí, zdraví. Bravo. Lolo, co? To je ale kousek, tenhle bonbon. No to jo, a jak je pěkný. A ta tvářička. Je to tvářička známé panenky, co? Halo, halo, raz, dva, tři. Nechci mě pustit. Bože, jak já tu holku nenávidím. Nenávidím. Co pak nevidíš, že nesahá Fakundovi ani pokotníky? Nevidíš, co je to zač, co si sebou Lola přivedla? Za prvé, nevidíš to? A za druhé, to vidíme všichni. Přivedla ho proto, aby to viděl Fakundo a žárlil na ní. Tak fakt proto. Si to myslíš? Pro boha tě, prosím, Chris. Tobě to pálí. Neznám ji, vždycky je taková. Pořád vymýšlí něco, aby ji Fakundo viděl a taky, aby ji sledoval. Je mi z toho zlé a ta holka je strašná. Příšerná. Tak není tak strašná jako ty. Proč? Lolu, nenapadlo vymyslet si falešné těhotenství, to ty máš mnohem lepší triky, Natálie. Můžeš sklapnout pro lásku k mojí rodině, co žádám, aby jsi zmlkla. Co je to s tebou, Naty? Mlč už. Oh. Co chceš, aby se tady lidi dozvěděli, že nejsem těhotná, hele, jestli se potopím já, tak se mnou půjdeš i ty. Slyšíš? Slyšíš? Důvoje se pustíme, my ten boj vyhrajem, jo, vyhrajem. Jo, aha, vy se znáte? Povídám ti, že jo, on si mě sice nepamatuje, ale já jeho ano, ještě přesně nevím. Já si tě nepamatuju, ne? Ani trochu. No, víš, on se zrovna vrátil z cesty, je to model, že jo, v Evropě, v Miláně. Jsem model a nedávno jsem se vrátil z Evropy, Jo, už vím odkud, z tělocvičny, no, ze solárka. Tohle. Já na to přijdu, odkud tě znám, Nelám si s tím hlavu. To ne, neměj starost. Ne, já žádný jsem v klidu, problém. Jsem v klidu. Žádný problém. Všichni jsme v klidu, budeme si to užívat, všichni si zatančíme. No, ty se netrap, to já si musím dělat starosti. Starosti? Hele, já beru peníze už předem, než zatančím. Drahoušku, já už všechno vím, zlato. Tu máš. Vem si. Ale... Mám pocit, že mi dáváš víc, ne? Ano, já chci, abys po tom, co tady zatančíš, přišel zatančit taky ke mně domů. Zasloužím si to. Nebo ne? A ještě mnohem víc. No tak, ale to by si měl platit i ty mně. To ne, ztratilo by to ten půvab. Máš pravdu, máš pravdu, to ano. Chci, aby každý centav z těch peněz stál za to, aby se mi prostě vyplatil. Ano? Ano? Ano. Ano. A víc. Víc. To ti teda slibuju. Co pak? Tak řekni. Ty jsi ďábel. Promiň mi to, Faku. Jak je? A co ty? Dobrý. Dobrý. Já se bavím. To vidím, jo. To vidím. Vidím, že je zábavný, velice zábavný. Jsem ráda, že přišel. To mám radost. Protože kdyby nešel, byla by tady sama jako kůl v plotě. Ale přišel, vycházíme spolu moc dobře. Mluvil jsi s ním? Ne, ale připadá mi jako dobrý chlap, elegantní frajer. Ano. No, dobrý, je to... Ano, je moc zábavný, no, naštěstí jsme se sešli a zalíbili se jeden druhému. A řekli jsme si, že bude fajn být spolu. Jasně, to jsem rád. Prima, jo. To ti přeju, tak... Tak, no jo. No. Čau. Osky? Lolo! Moment! Rád tě tady vidím, mozky. Tebe taky najala, abys předvedl show. Ne, já přišel s jednou blondýnkou, která je úplně na zabití. Jmenuje se Lola. Je to fakt děs. Já budu za chvíli tančit. Bylo by zábavné předvést společnou show, ne? Zabiju tě. Já tě zabiju.
Zabiju tě, Grace. To je hnus. Ahoj, tak jak to tam probíhá? Proč jsi mi neřekla, že je to, no, stripter, co? No, jo, tenhle malý detail mi nějak unikl, to je pravda, ale... Musíš vidět tu plnou část pola vybité lahve. Což znamená, že máš doprovod. Ta prázdná polovina by znamenala, že zůstaneš na ocet, protože je to stripter. No, ale jestli se Natálie a Facundo dozvědí, že je to stripter, skončím na dně popelnice. Jak jsi mi to mohla udělat? Já tě zabiju, přísahám, že tě zabiju. No tak čau. Kde je? Hned pojď sem. No tak... Jdeme, půjdeme pryč. Proč bychom chodili? Teď to začalo. Já chci odejít, Osky, prosím ne, tě. Ne, prosím tě, ještě ne. Bude tady tancovat to. Můj dobrý kamarád. No tak. Jak to jde, Aguirre? No, Aguirre, my jsme už na odchodu, promluvíme si zítra. Už? Jak to, že odcházíte? Je to tak, musíme odejít. Ne, neodcházejte, ještě teď přece přijde to nejlepší. Zůstaňte. Jenže... Zůstaňte. Juhu! Co to děláš? Přidej se. Ne. Počkej, už jdeme. No, ale tak, proč? No, tak, co se děje? Běž, no, dělej. Jdeme. Takže, Osky, moc ti děkuju. Jaké pak děkování? Tak co ještě podnikneme? Ne, netřeba děkovat, já lásko. Ti za všechno děkuju, všechno je prima. Za všechno děkuju, ale ne, bylo to fajn, čau, díky. Ale jestli chceš, můžeme bouchnout šampaňský. Máš šampaňský nebo něco? Já nemám nic, vůbec nic. Víš, mám prázdnou ledničku a ráno vstávám hodně brzo. Děkuju za všechno, moc krát děkuju, opravdu. Jestli chceš nějakou slevu, tak já ti... Ne, udělám nechci to, není slevu, problém. Nechci žádnou slevu ani nic jinýho, já takže nechci nechceš nic. Takže vůbec nic? Nechci vůbec nic. No, tak se ti bodnout, holka, běž si teda spát sama, spí si sama. Jo, budu spát sama, půjdu spát sama, čau, lepší sama než s tebou. Teď musí Lola procvičovat svalstvo. Když chceš chodit se striptérem, musíš být v kondici, musíš mít všechno pěkně pevný, aby je si to nebyla tak. Jako sulc. Pevný. Jo, pevný a taky musíš mít špatný vkus, když chceš chodit se striptérem. Závistivče. Musíš být hodně osamělá, ale hodně. Myslíš, že se Lola cítí sama? Přišel jí ten snoubenec hodně dráho? Záleží na druhu služeb, jaké si objednáš. No jasně. Nabízejí služby všeho druhu. Jestli to byl komplet servis, mohlo to být slušná pálka, co? To by se to líbí, co? Chce to ale podívejme se. Ty můj maličkej, abys byl aspoň z poloviny tak božský jako Osky, musíš sníst hodně polívčičky. Tak to jo. Tak s ním? Bylo mi zlé, myslela jsem, že si Facundo a Natálie uvědomí, o co šlo. Ne, Facundo si nic neuvědomil. No já nevím, dobře, ale nic neříkej, mluv potichu. Nechci, aby to slyšel Aguirre. Aguirre je ve sprše a buď si jistá, že neuslyší nic. To je pravda, ale stejně představ si, kdyby se v kanceláři... dozvěděli, že můj snoubenec, tedy ten, co ho pokládají za mého snoubence, můj společník, že Osky je stripter. Tak, dovol, abych ti něco řekla na rovinu. Jsi děsně paranoidní. Nikdo se nic nedozví. When you speak alone on a summer day. Ty jsi věděla, že Lolin snoubenec je stripter? Co? Slyšíš dobře. Co? Co? No ano. Co říkáš? No, že Lolin snoubenec je stripter. Je to směšné. Je to směšné, já vím, no, že to je to směšné, ale včera jsem odešla. Viděli jste asi, že jsem odešla s tím druhým stripterem. Ano, ano. Bobonek byl samý sval, ne? Tak ten mi řekl, že ten Osky, se kterým odešla Lola, je stripter. Ona mu navíc zaplatila, aby hrál jejího snoubence. Jak to všechno víš, Viktorie? Ne. Vím to od toho druhého, ne. Protože tohle jsem byla milá. Je laciný klep, tohle totiž není možné. To není možné, ne, tomu já nevěřím. Není možné. Nechce se s tím smířit. Je z toho v šoku. Ty jsi děsná, Viktorie. Já si děsná. Že jsem děsná. Thank you.
Nemám ten článek, nemám ho, nemám ten článek! Ale... Ale snoubence máš, ne? Zdá se, že máš najednou nového snoubence, objevíš se s ním, abych žárlil. To je směšné, hrozné. Ani se tomu nechce věřit. Udělala jsi to, abych žárlil, nebo ne? Příště uvidíte. Lalo mi nebere telefon a je řada na něm, aby to udělal u sebe. Nevím, jestli je to nějaké nedorozumění, nebo jestli nás nechce vidět. Gordo, Lalo odjel a u něj bydlí jeho sestřenice. Jaká... Setkání bývalých spolužáků bude u mě doma. Napiš ten článek. Proč se ve společnosti ženy neuvolníš? Co vypadáš jak tapír? Hele, já nevím, kdo ve skutečnosti seš, ale vím, že by spoustu lidí zajímalo, kdo vlastně seš. Ale Gordo, o čem to mluvíš, co to... Neřekl jsem, že nejsem Gordo. Jo. Tak třeba na Gastonovi, na tom je vidět, že jsi mu nepadla do oka. Ne, je mu... A když mu to povím, skončí tvá kariéra ve vydavatelství, ne? Jsi vyřízená. Co teď budeme dělat? Co? Nevím, nemám 50 tisíc, nemám 50 tisíc. Ale tady přece nejde o to, jestli máš 50 tisíc nebo ne. Nemůžeme platit každému, kdo přijde s tím, že Lalo nemá žádnou sestřenici, uvědomuješ si to? Zatracenej Gordo, vyděrač jeden. Tak to ne. To ne. Domluvili jsme se, že to bude pro Fakunda překvapení no, a já mu teď mám předložit papír, který má podepsat a přečíst si... Jaké překvapení? To je logické. Tati, co pak už je? Nemůžu logické. Požádat o laskavost. Tak mu zavolej. Ať přijde. Mně právě něco napadlo. České znění připravili. Produkce Hana Haladová, zvuk Jan Neskusil, překlad Eva Kalábová, dialogy Eduard Jenický, režie Karolína Průšová. České znění v roce 2008 ve společnosti Barrandov Studio Dubbing vyrobila Barrandov televizní studio akciová společnost.